Co vy a knižní merch? Sbíráte svíčky? Nebo různé figurky? Já mám třeba takhle háčkované mucošky, tadyhle vyndaný, od autorky Pavly Pavlíčkové. Ještě mám tričko ke stejné knize, taky s mucoškem. To jsou takový skřídci, je to dětská knížka. A nebo mám plátěnku od Petry Baštanové, personalizovanou dokonce. To je super. A taky sbírám panenky. Ty vám ukážu. Jsou to dámy minulých epoch. Každá z nich je jedna literární hrdinka. Tak. Ale pár mi jich pořád chybí, takže pokud máte třeba na prodej, chcete se jich zbavit, tak mi dejte vědět, já si jich ráda ujmu. A teď v poslední době jsem si koupila 2 super trička, jedno z nich mám na sobě, vám ho ukážu. Jsou to trička k mojí nejoblíbenější sérii Bratrstvo Černé dýky, která, pokud to nevíte, tak je teď adaptovaná na seriál a v červnu nás čeká premiéra první řady. Takže já se strašně těším a myslím, že až vyjde nový merch, takže si určitě zase něco pořídím.